Úplně sama se tam naučila líp. Nazdar, opičko. A kdo to dělá? Jo, indiáni. Aha. Tak pojď, indiánko, jedeš dolů. Tak pojď. Ready, steady. Je, tak to já nedokážu obouma rukama, když mám foťák. Tak já to budu střídat. Tak pojď. To zvládneš, tak pojď, ukaž to sama, jak to umíš. Majku. Pojď, to zvládneš. Tak řekej, ready, steady, go a jedem. Ready, steady, go. Super.